Jako se to povedlo Honzíkovi Talašovi, kterému je, ale to už nám řekne sám. 11 let mě. Kde jsi se naučil takhle perfektně řídit? Já na taťkovi na klíně. Jak dlouho už vlastně řídíš? 3 roky závodím a jinak od 5 let jsem na taťkovi jezdil na klíně. Jak se svojí výškou dosáhneš na pedály? No, mám všechno prodloužené pedály o 20 cm, sedáčku trochu zvednutou. No prostě všechno úplně velký. A nemáš někdy za volantem strach? Někde jo, někde ne. Tak trochu, no. Co na to říkají velcí chlapy, když je porážíš? Já jsem se jich ještě neptal, ale nevím. Těžko říct. Už víš, čeho by si chtěl jednou dosáhnout? Jo, být mistr světa. V rallycrossu. Pozorovat 11letého kluka, jak si pohrává s volantem a řadící pákou a přitom má ve tváři neskutečně soustředěný výraz velkého závodníka, je úplný řidičský koncert. Zásluhu na tom má jeho táta, který malého Honzu k tomuto sportu přivedl. Stalo se to tak, že už když mu byly tak 2 roky, tak dostal to umělomotný chodící autičko, co se ho děti učí chodit s ním. No a na to jsme jezdili a postupně jsme taky uzezávali tu zarážku, no a už tenkrát jsme poznali, že vlastně, že má talent, nebo jsme tušili, že má talent, no. Tak ve 4, prostě sedl na klín a on žádný problémy. Potom jsme se náhodou dozvěděli, že u nás doma vždycky se jede hobby auto rallycross, tak jsme ho tam jednou vzali s malým Subaru, Justin, a tam to zkusil a když ho viděli, tak prostě... Jaké úpravy si vyžádalo auto, aby jej mohl Honza bezpečně ovládat? Tam se musel dělat veliké úpravy, tam vlastně kompletně celý ten kokpit je upravený. Vlastně sedačka je hodně zvednutá, podlaha se musela zvedat, pedály se musí prodlužovat, zající páka se musela zvedat, přizpůsobovat. Všechno se prostě, celý ten kokpit se prostě musel upravit na jeho malinký vzrůst. No. Je potřeba pro závody v hobby rallycrossu nějaká licence? Licence ne, ale my jsme museli tam dostat výjimku, protože když my jsme začínali, tak nám bylo 9 a tenkrát byla divize od 12 do 18, tak nám dali výjimku. Je zapotřebí předvést nějaký trošičku to vždycky umění, že ten kluk, to dítě, že prostě může jezdit, aby ostatní neohrožoval, a nám v 9 letech dali výjimku. Poslouchá vás Honzík a nechá si od vás radit? Ne, ode mě ne, ale od všech ostatních ano. Z natáčení s Honzíkem Talašem jsme odjížděli ještě před odpoledním finále. A zpráva, že Honza skončil na prvním místě, nás zastihla už na cestě. Takže dodatečně moc gratulujeme.